Kapitola 28. Sjednocení. Paní Parkerová, něco jsem vám přinesl, řekl jsem, když se objevila u dveří. Co máš v té krabici? Pan Parker udělal místo na stole a já krabici položil. Paní Parkerová se podívala dovnitř a rozšířily se jí oči. Knihy mého strýce. A tohle, to je ta stará kniha. Jak jsi tohle našel? Od někoho jsem je dostal. Od někoho, kdo nechce, aby se o tom vědělo. Vám bych to nejspíš říct mohl, ale... Ne, nech to být. Pokud mě ta osoba bude chtít vyhledat, možná to udělá. Možná, až se věci trochu uklidní. Děkuji, že jsi mi to přinesl. Myslíte, že nám to pomůže zachránit Susan Holtovou? Možná, ale nejspíš bude nějakou dobu trvat, než najdu způsob. Můžeš se vrátit dnes večer, pokud se tedy plánuješ vrátit. Otázka byla pouze formalitou, ne proto, že by nepřijala ne jako odpověď, ale protože věděla, že se vrátím. Pojď blíž. Zůstanu tady, dokud... Tedy přijdu, řekl jsem. Dokud nebude po všem? Ani jsem nevěděl, kdy to bude. V tomhle bodě jsem si ani nebyl jistý, že to bude zahrnovat můj odjezd z Taveje. Paní Parkerová obrátila svou pozornost zpátky ke knize. Víš, nebyl v ní ani obsah, dokud ho můj strýc nedopsal. Některé části nejsou ve zrovna logickém pořádku. A co ta bytost samotná? Myslíte, že můžeme dokázat, že to není démon? Já jen, Tavejané to chtějí mrtvé a ono to chce mrtvé je. Záblesk emocí od bytosti, příliš krátký, aby se dal pojmenovat. Což touhle dobou není zcela nepochopitelné, řekl pan Parker. Michaele, takové věci bych si neměl říkat, kárala paní Parkerová svého manžela. Nikdo nemusí zemřít. Kdyby to jen víc lidí pochopilo, bylo by všechno hned lepší. Poslouchej, co se píše v té staré knize. Otevřela ji a vyvanula z ní stejná vůně, jakou jsem si pamatoval ze svého snu. Pak začala číst úctivým tónem. V této knize je napsaná prastará moudrost o těch, kteří žijí blízko nás a přesto v jiném světě. Nemluví, ale přesto vyprávějí. Neslyší, ale poslouchají. Naše dohoda je stará jako první dům a ještě starší. Nechci ten, kdo čte tato slova, pamatuje, že vše je jedno. Ztráta jednoho snižuje všechny. Samotná duše nemůže přežít, jelikož smrt je všude kolem ní. Pokud ostatní zahynou, tak ona také, protože je oni a oni jsou ona. Tak je to s nimi i s námi. Nechci ten, kdo čte tato slova, pamatuje, že vše je jedno. Něco jsem cítil vzadu svojí mysli. Jakoby ta bytost, stejně jako spisatel, tohle pasáž považovala za důležitou. Pamatuj, že vše je jedno. Paní Parkerová knihu zase zavřela. Tahle část mi ulpěla v mysli, protože když jsem byla malá, vůbec to nezapadalo do mých představ o okultních knihách, řekla. Očekávala jsem pentagramy a tajemné rituály a místo toho našla moudrá slova. Když jsem odcházel, také mi to ulpělo v mysli. I když jsem si nebyl jistý, co si o tom myslet. Pokud je celá kniha napsaná takhle, tak je ještě víc neurčitá než Bible. Některé věty mi připadaly víc děsivé než inspirativní. Nebo jsem možná byl už moc dlouho v Taveji. Bylo to znepokojivé místo. Ta pláž, ti lidé, ty mraky. Vzhlédl jsem a zatoužil po obloze, která je prostě oblohou. Pak jsem se zamyslel. Kdyby to byla jen obloha, podíval bych se na ní? Možná to znamenalo, že si potřebuji trochu odpočinout. Placený v myšlenkách jsem procházel náměstím, ale pak jsem zaslechl povědomé hlasy. Rozhlédl jsem se a k mému překvapení tam stály Jeff a Katy a bavili se s Bridget. Tady tak pěkné, nemyslíte? Ano, ale bylo by dobré, kdyby tu víc svítilo slunce. Není to zrovna letní počasí, že?
Ale i tak to má svoji krásu a Etin hlas ticho, když mě uviděla. Bridget se na mě podívala s přivřenýma očima. Co tady děláte? Zeptal jsem se. Co my tady děláme? To bych se měla ptát já, řekla Kety. Musel jsem, já jen... Nervózně jsem se podíval na Bridget. No podívejte, kolik je hodin, měla bych učít. Dojeďte v pořádku domů, řekla mi takovým tónem, že to znělo, jako by si přála mou smrt. Naschledanou, zamávala na ní Kety, ráda jsem vás poznala. Teď nám řekni, co se děje, řekl Jeff. Můžeme to probrat v soukromí, je to celkem složité. Pojďme zpátky do hotelu a mezi tím nám můžeš říct zkrácenou verzi, řekla Kety. Proč jste vlastně tady? Zeptal jsem se, když jsme se vraceli. Není to jasné? Domluvili jsme se, že zůstaneme v kontaktu. Jeff ti párkrát volal, ale ty si to nezvedal. Zajímalo nás, co se stalo, tak jsme volali na hotel a ten chlap nám řekl, že jsi ani neodjel. Tak jsme si vypůjčili kamarádovo auto a jeli sem, jelikož jsme se báli, že uděláš nějakou hloupost. Žádnou hloupost jsem neudělal. Proč se sem vrátil? Zeptal se Jeff. Myslel jsem, že pokud je to skutečné, nemůžu prostě předstírat, že není. Musím zjistit víc. Proč si nám to prostě neřekl? Proč si lhal? Zeptala se Kety. Nechtěl jsem vám dělat obavy, řekl jsem. To se tedy moc nepovedlo, odvětil Jeff suše. Nenutil jsem vás, abyste sem přijeli. Nemůžeš od nás očekávat, že prostě zapomeneme, že náš kamarád může mít potíže, řekla Kety. Mysleli jste si, že jsem se zbláznil a skočím z útesu nebo tak něco? Věděl jsem, že jsem byl neupřímný, když jsem to řekl. Ale oni přece jen ne. Bylo mnohem jednodušší předstírat, že jsem byl celou dobu v pořádku. Nevěděli jsme, co si máme myslet. Nemáte žádný důvod k obavám. Ukázalo se, že jsem se nezbláznil. Všechno je skutečné. Ty si myslíš, že je tady mořská příšera a to není důvod mít obavy? Zeptal se Jeff. Je to skutečné? Jak si tím můžeš být jistý? Protože oni všichni... Podívejte, o tomhle bychom vážně měli mluvit uvnitř. Podíval jsem se za sebe, kde se z dohledu ztrácela školní budova. Včera jsem rozlobil nějaké lidi a dnes vlastně taky, když nad tím tak přemýšlím. Co jsi vůbec dělal? Ta paní říkala, že bylo nějaké setkání rady nebo tak něco. Co od tebe chtěli? Chtěli se mě na něco zeptat. Mohl by si být ještě nejasnější? Zeptal se Jeff. Řekl jsem, že bychom o tom měli mluvit uvnitř. Když jsme přišli, majitel hotelu na nás čekal. Vy chcete taky zůstat déle? Jsme jen na návštěvě. Tohle není nemocnice, víte? On neumírá. Můžeme ho navštívit, i když neumírá, nebo ne? V kuchyni jsem udělal čaj a sedli jsme si. Teď jsme uvnitř, řekla Kety. Teď nám můžeš všechno říct, že? Musím říct, že jsem zvědavá. Nevím, kde mám začít. A nemůžu vám říct všechno, protože jsem slíbil, že některé věci si nechám pro sebe. No, ale někteří další lidé taky viděli tu příšeru. Říkají tomu démon, ale já si nemyslím, že by to byl démon. Myslím, že proto není žádné jméno. A nebyla to jen nějaká stará legenda nebo tak něco? Víš jistě, že viděli to samé, co ty? Ano, jsem si naprosto jistý. Kety si povzdychla. Nevím, čemu mám věřit. Zní v tuhle chvíli celkem rozumně, ale i tak. Příšera? Jsi si jistý, že to nebylo jen nějaké divné zvíře? Zeptal se Jeff. Ano, jsem. Jaký je v tom rozdíl? Jaký je rozdíl mezi kolem a balónem? Nejsou si vůbec podobné žádným způsobem.
No, začal. Jedno je kovová věc, co má dvě kola, můžeš na ní jezdit, a to druhé... Ano, ano, chápu, ale ta bytost nedává smysl. Podíváte se na ní a vaše mysl prostě... Věřte mi, kdybyste to viděli, pochopili byste to. A pak byste si přáli to nechápat. Ale navíc se mnou mluví, teda v mých myšlenkách. Zníš teď trochu méně rozumně, řekla Kety. Věřte mi, všichni v Taveji o tom ví. Takže kdybychom šli teď ven a někoho se zeptali, jestli ví o démonovi, řekl by nám to? No, nejspíš ne. Všichni to chtějí udržet v tajnosti, nebo to slíbili. Mě o tom řekl jen proto, že už jsem to viděl. Napadlo mě, že paní Parkerová by jim o tom možná řekla, ale já bych byl radši, kdyby se jim to úplně vyhnulo. K ním to taky mluví? Ne, to je to nejdivnější. K ním ne. Skoro instinktivně jsem sáhl po talismanu na krku. To máš z toho muzea? Zeptal se Jeff. Myslel jsem, že na to nevěříš. Tenhle je jiný. Ono to... Drží tu bytost pryč z mojí mysli. Ne úplně, ale pomáhá to. Kolik jsi za to zaplatil? Vlastně mi to dala zadarmo. Řekl jsem. Podívejte, jestli mi nevěříte, tak to nevadí. Já vím, že co říkám je pravda a to mi stačí. Ale pro vás bude vážně lepší se do toho nezaplétat. Jeffe, než jsme odjeli, tak jsi mi něco řekl. O tom, jak bych se měl vrátit do města a nechat to být. A byla by to dobrá rada, kdybych ji dostal dřív. Takže teď ti řeknu to samé. Vraťte se do města, oba dva. Ale co ty? Zeptala se Kety. Říkáš, že tobě stačí vědět, že je to pravda. Ale jsi pořád tady. Kdy se vrátíš do města? Co tady hledáš? To byla ta velká otázka, že? Myslel jsem, že se chci zbavit té bytosti, ale když mi dala možnost to udělat, odmítl jsem. Chci prostě pomoct Susan, řekl jsem. A to jsem chtěl, ale nebylo to všechno. Susan? Ta žena na pláži. Jeff se na mě podíval. To si děláš srandu. Myslím, že ji můžu zachránit. Řekl jsem a okamžitě mi došlo, že jsem to měl nejspíš říct jinak. Harrisy, ty chceš zachránit tu bláznivou ženu na pláži? Vážně? Já jen, že proč musíš vždycky... Pokud se chystáš říct to, co si myslím, tak přísahám, že... Pojď blíž. Tak co? Pojď blíž. Volalo mě to. Nech mě být. Chci pomoct, protože... Pomoz nám. Zdálo se to mnohem urgentnější než dřív. Počkejte. Pojď blíž. Pojď blíž. Pojď blíž. Něco se dělo. Musím jít, za chvíli se vrátím. Seběhl jsem dolů po schodech a chtěl jsem běžet rovnou na pláž, ale pak jsem si připomenul, a nejen já sám, tu knihu. Pojď blíž. Musím to říct paní Parkerové. Zaklepal jsem na dveře Willy Vaughnu. Pan Parker je otevřel. Pojď blíž. Udělala vaše žena nějaký pokrok na té knize? Zeptal jsem se ho. Myslím, že se na ní zrovna díval. Řeknu jí, že jste tady. Pojď blíž, pojď blíž, pojď blíž, pojď blíž. Došlo mi, že tohle není jen volání. Je to zoufalá ruka natahující se z vody. Nouzový signál. Pojď blíž. Řekněte jí, že ať jde na pláž. S tou knihou. Já musím jít, není čas. Musel jsem jít na pláž. Musel jsem. Nebyl jsem nucen, ale potřeba odpovědět na volání bytosti zaplnila mou mysl. Běžel jsem. Pan Parker mi něco řekl, ale já jsem ho už neslyšel. Pojď blíž, pojď blíž, pojď blíž.